z Lukášova Evangelia z 15. kapitoly od 11. do 24. verše. Řekl také, jeden člověk měl dva syny, ten mladší řekl otci. Otče, dej mi díl majetku, který nám nepřipadá. On jim rozdělil své jmění. Po nemnoha dnech mladší syn všechno speněžil, odešel do daleké země a tam rozmařilým životem svůj majetek rozházel. A když už všechno utratil, nastal v té zemi veliký hlad a on začal mít nouzy. Šel a uchytil se u jednoho občana té země. Ten ho poslal na pole pást vepře. E, a byl by si chtěl naplnit žaludek pardon, slupkami, které žrali vepři, ale ani ty nedostával. Tu šel do sebe a řekl, jak mnoho nádeníků u mého otce má chleba na zbyt a já tu hynu hladem. Vstanu, půjdu k svému otci a řeknu mu, Otče, zřešil jsem proti nebi i vůči tobě. jsem už hoden nazývat se tvým synem. Přijmi mne jako jednoho ze svých nádeníků. I vstal a šel k svému otci. Když ještě bylo daleko, otec ho spatřil a hnut lítostí běžel k němu, objal ho a políbil. Syn mu řekl, otče, zřešil jsem proti nebi i vůči tobě. Než jsem, nejsem už hoden nazývat se tvým synem. Ale otec rozkázal svým služebníkům, Přineste i hned nejlepší oděv a oblečte ho. Dejte mu na ruku prsten a obuv na nohy. Přiveďte vykrmené tele, zabijte je, hodujte a buďte veselí, protože tento můj syn byl mrtev a zase žije. Ztratil se a je nalezen. A začali se veselit. pokračovat v čerbě textu, který se Jana e, začala, protože ten text má pokračování, většinou to víte. A tak otevíráme ještě jednou 15. kapitolu Lukášova evangelia a pokračujeme 25. veršem. Starší syn byl právě na poli. Když se vracel a byl už blízko domu, uslyšel hlubu a tanec. Zavolal si jednoho ze služebníků a ptal se ho, co to má znamenat. On mu odpověděl: Vrátil se tvůj bratr a tvůj otec dal zabít vykrmené tele, že ho zase má doma živého a zdravého. I rozhněval se a nechtěl jít dovnitř. Otec vyšel a domlouval mu. Ale on odpověděl, tolik let už ti sloužím. A nikdy jsem neporušil žádný tvůj příkaz. A mně si nikdy nedal ani kůzle, abych se poveselil se svými přáteli. Ale když přišel tenhle tvůj syn, který s děvkami prohýřil tvé jmění, dal si pro něho zabít vykrmenetele. On mu řekl, synu, jsi stále se mnou a všecko, co mám, je tvé. Ale máme proč se veselit a radovat, poněvadž tento tvůj bratr byl mrtev, a zase žije, ztratil se a je nalezen. Tak tak končí. Známe podobenství Pána Ježíše o marnotrotném synu. V Kristově církvi jsme trochu jako ve škole. Pán Bůh k nám mluví a potřebuje, abychom dávali pozor, abychom poslouchali. Ale v Kristově církvi to je někdy jako ve škole. Také v tom, že někdy vypínáme. Víte, co tím myslím? Že neposloucháme. Že začínáme přemýšlet o jiných věcech, než mluví kazatel. Většinou vypínáme tehdy, když, už slyši, když slyšíme něco, co už jsme slyšeli, co známe. A nebo tehdy, když nás kázání nezaujme. Tak možná řeknete, no tak za obojí může kazatel. Jednak tím, že si zvolil nevhodný text, když Musí vědět, že ho všichni známe, a po druhé možná také tím, že ho vykládá tak, že nás vůbec nezajímá, nebo že nás nezaujme, že to není zajímavější, než by mohl. Dnes jsme četli Ježíšovo podobenství o marnotratném synu, jenže to podobenství, ten příběh, má dva, dvě role. Jednak tam vystupuje mladší bratr, o kterém jsme četli ten dalši, tu další první část, a pak je tam i starší bratr. A myslím si, že se k tomu staršímu bratrovi chováme docela maceřsky. V tom vyprávění se soustředíme na tu první část, která je taková zajímavá, dramatická, je tam těch, těch různých zvratů dost. Čteme a přemýšlíme o těch životních peripetích toho mladšího syna a jeho šťastném, o tom happy endu, o jeho šťastném návratu k otci. Ovšem na to druhé dějství se už většinou nedostane a tak si myslím, že se nám tímto způsobem z Evangelia něco ztrácí. Že nám tam něco chybí v té biblické mozaice. Protože také v tom druhém dějství, v té druhé části toho příběhu, jde o něco důležitého. Jde o život muže, který sice hraje vedlejší roli, ale také jeho zápas a jeho problém je důležitý a je nám blížší, než možná tušíme. Proto budu mluvit víc o tom starším synovi. Když se mladší syn vracel domů, nevěděl, co ho tam čeká. Nemohl. A představoval si asi to nejhorší. Byl připraven na otcovo odmítnutí, na spravedlivý hněv. To, že bude přijat s radostí jako syn a že otec uspořádá na jeho příchodného návrat velkou oslavu, toho ani ve snu nenapadlo. Bylo to obrovské překvapení. Když se starší syn dověděl o návratu svého bratra a o hostině na jeho počest, byl také překvapen. Ale jinak. Otcovo jednání je pro něho neskutečným zklamáním. Cože tohle otec udělal? Jak může takhle jednat? Zlobí se starší syn. Co pak to je nějaká spravedlnost? Starší syn se odmítá účastnit oslav na uvítanou. Všichni se soustředují na tuhle část, na ten okamžik toho návratu a tu radost štěstí. Starší synu toho není a to, co se stalo, vnímá úplně z jiného úhlu. Starší syn nejde na oslavu. Otec má dva syny a oba miluje. To není vždycky jednoduché milovat všechny děti stejně, ať už jsou to dva synové, čtyři synové, nebo pět dcer, nebo ještě jinak. V tomhle případě podle vyprávění pána Ježíše jednomu dává ten otec z našeho příběhu na jeho svou lásku tím, že mu odpouští věci, pro které otcové své děti normálně vidědí. A druhému, který je doma, projevuje otcovskou lásku každodenním přátelstvím. Tím, že mu dopřává, aby si užíval výhod a zátiší nebo přátelství a radosti domova. Synu, ty jsi stále se mnou, říká otec tomu staršímu. A všecko, co mám, je tvé. To je obraz otcovské důvěry, pohody, hojnosti. Jistě při zběžném srovnávání nás možná napadne něco podobného, co napadlo staršího syna, který říká víceméně to, já pilně pracuji pro rodinnou firmu, já si otcovu důvěru a pohodu domová zasloužím. Ovšem brácha, ten lump a pacholek, který prohýřil polovinu otcovského jmění rodinného majetku, ten nemá na něco podobného nárok. To by se mu líbilo. Nejdřív všecko rozfofrovat a pak si zase všechno doma užívat. To je nějaká spravedlnost. Tato čas, část příběhu s otevřeným koncem, milí přátelé, milí křesťané, je sondou evangelia do našeho křesťanského srdce. My se tam totiž na konci toho příběhu nedovídáme, jak to dopadlo jestli ten syn, starší syn tam šel na tu oslavu nebo opravdu zůstal někde stranou. Ale je to schválně. Pán Ježíš to vypráví tak, aby nám v tom nabídl příležitost, abychom přemýšleli nad tím, jak by to správně, správně mělo být. Co si o tom myslíme? Kde jsme my se svými pocity a úvahami? Zkušenost toho mladšího syna nějakým způsobem známe všichni, myslím teď to naše bloudění životem, to naše hledání v životě, ty naše omily, selhání, hříchy, které nám pak Pán Bůh, Pán Ježíš odpustil. Nemáme za sebou většinou taková dramata a životní kotrme, kotrmelce, o kterých se vypráví u toho mladšího syna. Ale ruku na srdce nepřipomíná postoj staršího syna něco, s čím musíme jako křesťané v srdci bojovat i my. Ve známém biblickém příběhu mluví Pán Ježíš o boží lásce. Mluví o lásce bez podmínek. Přibližuje ji tím příběhem, do kterého se dokážeme dostat vnitřně a prožívat to s ostatními ale chce nám říct, že to je nekonečná, nepředstavitelná láska, bez výhrad, bez podmínek, jakou si neumíme sami představit. Milujícím otcem z Ježíšova podobenství není nikdo jiný než Bůh sám, nebeský otec. On všechny miluje, celý svět, celé své stvoření. Miluje ty, kteří si chtějí v životě vyzkoušet na vlastní pěst, své štěstí, své možnosti, jako mladší syn v tom našem příběhu, kteří zkrachují, zůstanou s holýma rukama a skončí na dně. Na tyto dobrodruhy Pán Bůh čeká. Jestli půjdou do sebe, jako ten mladší syn z našeho vyprávění. Jestli budou hledat cestu zpátky. Má obrovskou radost z každého návratu a odpouští každému, kdo lituje zlých věcí. Bůh miluje ovšem i ty slušné, hodné, zbožné, postivé. U nich je to zase jiné. Tito lidé, tento typ lidí, neskončí v bahně jako ti první. Ovšem i oni potřebují poznat a prožít, že jsou bez boží lásky a boží milosti ztracení. Když bych to řekl ještě jinak, vstupenkou do nebe totiž, totiž, není slušný a spořádaný život, nic proti tomu, to je dobře, když člověk umí žít moudře. Ale přijetí božího odpuštění díky Kristově smrti a vzkříšení, to je ta vlastní stupenka to se otevírá brána. Díky Ježíši. Jak to vypadá, milí přátelé, milí křesťané, když se v Kristově církvi potkají ti první i ti druzí. Především Pánu Bohu se to líbí, když se v Kristově církvi setkávají navzájem přijímají a vedle sebe žijí lidé s odlišnými životními příběhy. Ježíš vede svým duchem ty, kteří poznali Boží lásku a přijali Boží odpuštění do většinou do společenství církve. A to, jak tady sedíme, je potvrzením toho. Ano, pochopili jsme, že potřebujeme Boží milost, Boží spásu, ale také společenství podobně smýšlejících, kteří, se kterými to můžeme sdílet. Kristova církev je kromě jiného také školou pokory. Křesťané se v ní učí přijímat boží milost pro sebe, vděčně a radostně, ale zároveň se učí přát tutéž milost všem ostatním. Boží milost je pro všechny milosti, to není nikdy odměna za slušné chování, ale vždy nezasloužený dar. Jenže ono se to snadno řekne. Zrovna na tom starším synovi vidíme, jaký s tím má problém. I rozhněval se a nechtěl jít dovnitř. To je jeho reakce na otcovo odpuštění mladšímu bratrovi. Otec mu domlouvá, vysvětluje synu, ty jsi stále se mnou. A všecko, co mám, je tvé ale máme proč se veselit a radovat, poněvadž tento tvůj bratr byl mrtev a zase žije, ztratil se a je nalezen. Tuto stránku Evangelia jsme možná ještě všichni úplně nepochopili. Rádi přijímáme boží odpuštění pro sebe, ale ve vztahu k druhým čekáme, že to lidé, kteří si život svou lehkomyslností a tvrdostí spackali a jsou tam, kde jsou, že to budou mít před Pánem Bohem složitější. Že jim to dá, dá Pán Bůh vychutnat, to, jak si žili předtím, jak prostě nepřemýšleli o odpovědnosti a o Pánu Bohu už vůbec ne. Proto starší bratr Myslím si, to je moje pochopení prostě i toho příběhu a tehle situace. Proto starší bratr žádlí na svého bratra. Pro sebe považuje dary ocovského domu za zasloužené, ale ocovské odpuštění mladšímu bratrovi za nespravedlivé. Tak tohle ne přece. Až takhle ne. Neozývají se, milí přátelé, v nás někdy podobné hlasy, když sledujeme, jak se ve zboru všechno točí kolem nových křesťanů, kolem těch, kteří to žili, prožívali svůj život všelijak. Nežádlíme někdy na tyto mladé nebo nové křesťany, když vidíme, jak to kazatele a to dojímá, že se takový člověk s takovým příběhem, s takovou historií prostě zpamatoval, zastavil, a v Bohu našel svoji naději. Doufám, že ne, že to tak není, ale to pokušení tady je. Rádi mluvíme o nezasloužené milosti, ale přitom si stejně někde v koutku srdce myslíme, někteří z nás možná z křesťanských rodin s takovým jako klidným příběhem životním myslíme si, že jsme si boží lásku přece jenom zasloužili. Že jsme byli takový hodní, takový poslušní, takový šikovní. Myslím, že potřebujeme dozrát k pokorné vděčnosti a v tomto postoji žít, učit se žít. Svatá večeře páně, kterou dnes společně jako křesťané, jako učeníci Pána Ježíše budeme slavit, je Slavnosti Boží lásky. Připomíná křesťanům nám v tomto shromáždění, že Bůh se rozhodl jednat s námi lidmi v Ježíši Kristu podle úplně jiných pravidel, než jak ho známe z normálního života. Ne podle zásad pra, práva, ale podle zák. Zásad a pravidel milosti. A díky tomu, že to pán Bůh takto pojal, že nás miluje a že s námi má tak vzácný plán záchrany, má před Bohem každý člověk stejnou šanci. Ten nejhorší lump, když bychom pojmenovali podle našeho příběhu toho mladšího syna, i ten nejslušnější člověk. Ten starší bratr. Pán Bůh nezná beznadějné případy. On si poradí, poradí se vším. U jedněch odstraňuje svým odpuštěním i ta nejhorší selhání, ty nejhorší hříchy. U těch druhých potřebuje zlomit a obměkčit tvrdé a pyšné srdce. Bůh je větší než člověk. On stačí na ten největší hřích. I na tu nejhorší píchu, která není vždycky tak dobře vidět, jako ten nejhorší hřích. Jen mu musíme Pánu Bohu dovolit, aby vstoupil do našeho života, aby tam posvítil svým slovem, svým evangeliem a pomohl nám se probudit. Jako křesťané žijeme z toho, že Boží syn odešel kdysi z lásky ke mně a k tobě, k nám všem, z domu svého otce, ne jako své volný syn, ale jako poslušný syn. Ne proto, aby si užíval, ale proto, než budu citovat evangelium, aby nám sloužil a dal svůj život jako výkupné za mnohé. Boží syn, pán Ježíš, se vrátil ke svému otci jako vzkříšený a oslavený pán a je prostřednictvím svého ducha s námi. Díky tomu, co vykonal Bůh v pánu Ježíši Kristu, se mohou vracet ke svému Bohu marnotratní i ti hoj, hodnější synové. A mohou společně slavit slavnost Kristovy lásky. Pán Bůh to ve své moudrosti a lásce dobře zařídil. Radujme se z toho, že nám Bůh odpustil hříchy, že nás přijal za své děti. Děkujeme pánu Ježíši za jeho milost a nedovolme, aby se do našeho srdce dostala pícha, žádlivost či neláska a ovlivnila naše vztahy k druhým. K Bratřím a sestram teď myslím speciálně. Naopak dovolme aby vzácná Boží milost měnila naše srdce, vztahy, postoje a životy. A to vše k Boží cti a chvále a nám k radosti, nám k požehnání. Amen.